Proběhlo slavnostní zahájení sestavování Tatry na střední a vyšší odborné škole Kopřivnice. Přibližně 70 občanů dorazilo na fórum Plánujme společně. Dovednostní vědomostní soutěž Zdravíčko se konala na základní škole Floriana Bayera. V Kopřivnici se konalo 19. zasedání monitorovacího výboru IROP. Vernisáž s názvem Fenomén Tatra představili studenti z Univerzity Tomáše Batí ze Zlína. Fotbalisté Kopřivnice 3 kola před koncem sezóny získávají titul. Základní přehled témat zahájil 19. vydání Kopřivnického magazínu. Vážení diváci, vítám vás u obrazovek a přeji vám pohodové chvíle u sledování. V rámci projektu Tatra do škol proběhlo ve středu 24. května na střední a vyšší odborné škole Kopřivnice v prostorách dílen budovy A slavnostní zahájení stavby nákladního automobilu Tatra T158 modelové řady Fénix. Tento jedinečný projekt přináší studentům možnost seznámit se s procesem výroby automobilů a aktivně se zapojit do sestavování vozidla. Slavnostního aktu se zúčastnili významní hosté, mezi kterými nechyběli hejtman Moravskoslezského kraje Ivo Vondrák. Jsme kraj průmyslový, když ten průmysl se ve své podstatě bude asi měnit, protože víme, že i automobilový průmysl bude celou řadu změn, které bude třeba v brzké době implementovat, a o to více ty výzvy z hlediska výuky potřebujeme. Takže ano, budeme a podporujeme. A jestli můžu říct ještě jednu věc, víte, já jsem před 22 lety byl ve svaté Agátě na návštěvě, já nevím, víte, co se tam vyrábí, ve svaté Agátě v Itálii, Lamborghini. A bylo tam úplně podobně. Akorát tam nestála velká žlutá Tatra, ale takové nízké žluté Lambo. Ale víte, co je na tom důležité, že oba dva ty produkty jsou špičkové. A je pravda, že sice na první pohled máte pocit, že to Lambo je něco, co teda je skutečně výjimečné, no ale zkuste vzít na takový ten polygon, který jsme tady viděli. Takže já si myslím, že Tatra je takové to Lamborghini Moravskoslezského kraje. Si vám to nebude vadit, co tady řeknu. A já jsem rád, že vy mladí lidé máte možnost kluci si na to šáhnout a stát se profesionály. Dalšími hosty byl také náměstek pro oblast školství Moravskoslezského kraje Stanislav Folvarčný. Dále se připojili zástupci automobilky Tatra Trucks, mezi kterými byli personální ředitelka Natálie Linhartová, ředitel poprodejních služeb Kamil Žabenský, předseda dozorčí rady Pavel Lazar a garantka projektu Jana Mohylová. Za město Kopřivnice byli přítomní starosta města Adam Hanus a místostarosta David Monsport. Chtěl jsem moc poděkovat panu řediteli, protože pod jeho vedením a pod vedením jeho týmu opět cítíme, že naše střední škola se dostává tam, kde byla před několika lety. Cítíme jistou stagnaci, která tady v průběhu několika posledních let byla, ale dnes projektem Tatra do škol, otevřením nového oboru, dneska pro vás, paní řediteli, mám podepsané potvrzení a souhlas města Kopřivnice, bychom žádali o další obor, zaměřím na sportovní liceum. A škola roste, lidé se začínají hlásit, naplní se, víceméně i když jsem se díval, kolik lidí budeme oceňovat, na co máme první sečení, tak taky ty počty zůstají a to je dobře. Takže si myslím, že i tohle je už teď matatelný výsledek vaší práce, vaší činnosti a ve spolupráci, jak jste říkal, tady už někdo to byl, ale Tatra rovná se Kopřivnice, Kopřivnice rovná se Tatra. Tak tím se řídíme i na městě, i na spolupráci s Tatrou a myslím si, že ta spolupráce má určitě perspektivu. Takže vám taky, panové, gratuluji. Paní Hartová prosila, aby Tatra byla bezpečně smontovaná, tak já, když mi vypadám, tak jsem docela posera a nějaké kolotoče, veškáme na poutí, a mě nelákali, pro mě byl to vrchol jízda Tatrou na poligonu. Ale já teda vyzývám paní Hartovou v první jízdě, Tým, který se bude v následujících měsících podílet na sestavování automobilu, tvoří 11 žáků a studentů školy, kteří již prošli školení v automobilce Tatra Trucks. Jsou připraveni pod odborným vedením dokončit sestavování vozidla. Během procesu budou mít studenti pedagogickou podporu mistra odborného výcviku Miroslava Havla a ředitele školy Jiřího Pišteckého. Tam bude spousta úprav pro autoškolu, počínaje teda povinným ovládáním, bude dosazený na standardně, jmenový systém, bude tam dosazený.
nasazený systém, který by indikoval vyučujícímu vybavení volacích prvků žákem a podobně. Přítomní hosté vyjádřili plnou podporu tomuto unikátnímu projektu a popřáli týmu mnoho úspěchů při kompletaci vozidla, které bude sloužit primárně pro autoškolu. Projekt Tatra do škol je skvělou příležitostí pro studenty zapojit se do praktického vzdělávání a získat cenné zkušenosti v oblasti automobilového průmyslu. Zájemci, kteří by chtěli sledovat postup montáže, mohou navštívit webové stránky školy nebo se podívat na sociální sítě, kde budou průběžně zveřejňovány fotografie a videa z prací. Tímto způsobem bude mít veřejnost možnost sledovat pokrok týmu a být součástí tohoto inspirativního projektu. Ve čtvrtek 25. května se na Kopřivnické radnici konalo veřejné diskusní fórum Plánujeme společně, kterého se zúčastnili občané města, vedení města a zástupci radnice. Hlavním cílem setkání bylo definovat a odhlasovat 10 priorit, na kterých by mělo město zaměřit svou pozornost. Diskuze se rozdělila do 7 tematických stolů, které se zaměřovaly na různé oblasti, jako je životní prostředí, doprava, sociální a zdravotnické služby, bydlení, vzdělávání, podnikání a volnočasové aktivity. Účastníci měli za úkol vybrat a sepsat priority a příležitosti ve svých oblastech. Skupiny poté vybraly maximálně 2 priority, které postoupily do hlasování. Po diskuzi a výběru 2 priorit z každého stolu následovalo informování o dosažených výsledcích. Byly prezentovány 2 postupující návrhy z každé oblasti. Poté přišlo na řadu hlasování o těchto prioritách a zároveň o udělení šeku v hodnotě 10 000 nebo 5 000 korun. Šeky slouží k financování aktivit, které přispějí k vylepšení života místních obyvatel. V rámci minulých udělených šeků byli například skauti, pioníři a dětské zastupitelstvo úspěšní při realizaci svých projektů. Příchozí se mohli těšit také na prodej výrobků sociálně terapeutické dílny EFATA, ochutnávku kávy z lokální pražírny Strakafe, rekavárnu vybavenou věcmi z místního Reuse centra a v neposlední řadě na edukační stánek kampaně Prsakoule, zaměřené na samovyšetření prsou a varlat, která jsou důležitá jako prevence onkologických onemocnění. Největší podporu obdrželi klienti centra EFATA, kteří si za vyhraných 10 000 pořídí pracovní pong. Druhý nejvyšší počet hlasů měl návrh Klubu českých turistů, kteří chtěli finance použít na podlahovou krytinu v jimi využívané místnosti v kulturním domě. Jelikož kulturní dům je majetkem města, místostarosta David Monsport veřejně přislíbil, že krytinu zajistí, a proto šek v hodnotě 5 000 korun získal návrh s třetím největším počtem hlasů, tedy prázdninové aktivity Armády spásy pro klienty Klubu Kamarád. Policie České republiky varuje před podvody s investicemi do kryptoměn. Ta zaznamenala nárůst případů podvodných telefonátů od domnělých finančních poradců, kteří často nabízejí investice do kryptoměn a slibují vysoký zisk. Nevěřte neznámým volajícím rádoby poradcům a myslete na to, že pravý zástupce finanční instituce po vás nikdy nechce nainstalovat program pro vzdálenou správu vašeho telefonu nebo počítače. Moravskoslezský kraj vyhlašuje oceňování výjimečných pěstounů v rámci projektu Dejme dětem rodinu. Toto ocenění je součástí podpory náhradní rodinné péče, kterou kraj dlouhodobě podporuje. Veřejnost má možnost nominovat 3 pečující náhradní rodiče, kteří budou oceněni za svou práci. Ocenění bude předáno náměstkému moravskoslezského hejtmana pro sociální oblast na akci Den rodin s otevřeným srdcem, která se koná 23. září v Ostravě. Nominace mohou být zasílány do 15. června na e-mailovou adresu andrea.praskova@msk.cz. Moravskoslezský kraj financuje úpravy Větřkovické přehrady. Po vylepšení pláže, instalaci převlékáren a vybudování dětského hřiště se nyní staví slibované molo. To bude respektovat velikost nádrže a kolísání vodní hladiny. Instalace mola se plánuje na červenec. Celkové náklady na stavbu činí 1,2 milionu korun, které pokryje dotace ve výši 1,5 milionu korun poskytnutá Moravskoslezským krajem. Posun výstavby byl způsoben nutností úpravy projektové dokumentace, která zohlednila již zmíněnou velikost přehrady a kolísání vodní hladiny. Z
Značku Regionální potravina uděluje každoročně Ministerstvo zemědělství nejkvalitnějším zemědělským nebo potravinářským výrobkům, které zvítězí v krajských soutěžích. Cílem je podpořit domácí producenty lokálních potravin a motivovat zákazníky k jejich vyhledávání na pultech obchodů, na farmářských trzích či přímo u výrobců. Soutěž o značku Regionální potravina je vyhlašovaná jednou ročně ve 13 krajích České republiky. Přihlášený zemědělský nebo potravinářský výrobek musí být vyroben v příslušném regionu a ze surovin dané oblasti, ve kterém je ocenění udělováno. Toto prestižní ocenění je garancí původu surovin, kvality, poctivé práce a výroby. Policii se podařilo do 24 hodin dopadnout lupiče, který se v polovině května z ubytovny Včelín vypravil krást. S nožem v ruce přepadl zlatnictví v Kopřivnici a utekl se šperky za 420 tisíc korun. Obratem je prodal v Ostravě za 60 tisíc korun, poplatil své dluhy a zbytek utratil. 31-letý recidivista se k loupežnému přepadení rozhodl kvůli dluhům. Na útěku zahodil do křoví nůž i oblečení. Tyto věci následně vypátral nasazený služební pes. Díky spolupráci kriminalistů, policistů obvodního oddělení i strážníků městské policie byl muž do 24 hodin dopaden. V rejstříku trestů má už 10 záznamů. Byl obviněn ze spáchání trestného činu loupeže, za což mu v případě odsouzení hrozí až 10letý trest odnětí svobody. Kriminalistům se podařilo všechny ukradené šperky zajistit a budou tedy vráceny zpět do zlatnictví. Na základní škole Floriana Bajera v Kopřivnici se uskutečnila dovednostní vědomostní soutěž s názvem Zdravíčko 2023, které se zúčastnili dva týmy složené z žáků této školy. Soutěž měla široké spektrum disciplín, včetně první pomoci, prevence rizikového chování, péče o dítě a přípravy zdravých jídel. První tým tvořili Alžběta Šimíčková, Ondřej Sikala, Kristýna Bémová a Eman Sopuch, kteří si připsali úspěch na krásném třetím místě. Druhý tým se stával z Anny Varaďové, Mikuláše Oujeského, Ester Hýlové a Šimona Pavlici. Oba týmy také soutěžili v doprovodné soutěži s názvem Mezinárodní mňamka, kde představili polský duhový cheesecake a opět se umístili na třetí příčce. Soutěž Zdravíčko poskytla žákům možnost uplatnit své dovednosti a znalosti v oblasti zdraví a péče o sebe a získat ocenění za svá úsilí a snahu. Do programu Květen pro rodinu byla zařazena i zajímavá akce, kterou připravili kopřivničtí skauti na základně Vanajvan. Už samotný název posezení u ohně s kytarou naznačoval, že akce je určena pro všechny, kteří se rádi v neděli odpoledne projdou z města ven a v cíli si opečou špekáček. Obecně posezení u ohně je pro každého příjemnou aktivitou, která umožňuje setkat se s dalšími lidmi a popovídat si jen tak o životě a každodenních radostech a starostech. Zároveň se u ohně také uplatní kytara k vytvoření krásné atmosféry a přitom je oheň úžasným prostředkem k přípravě jídla. Za skauty se v neděli vypravili především seniori, kterým právě chvilka s kytarou a špekáček na ohni chybí. Jedna z účastnic si dokonce opekla burštík i pro manžela, který ze zdravotních důvodů přijít nemohl. IROP je zkratka pro Integrovaný regionální operační program, který je financovaný Evropskou unií a prováděný v rámci jednotlivých členských zemí. Jeho hlavním cílem je podporovat a financovat projekty a programy zaměřené na regionální rozvoj s důrazem na ekonomický, sociální a environmentální růst. Na své 19. zasedání monitorovacího výboru si vybrali Kopřivnici. Primárně z toho důvodu, že se dle jejich slov v Kopřivnici kloubí jak podpora Ukrajině, tak průmysl a krása Tatrovek. Toto setkání přineslo informace o stavu realizace programu a plnění strategického realizačního plánu. Úvodní slovo si vzal předseda monitorovacího výboru IROP Leo Steiner a poté promluvil také zástupce Evropské komise Pascal Boymans. Účastníci se seznámili se stavem projekcí a integrovaných nástrojů, včetně projektů z REACT-EU, zaměřený na pandemii COVID-19 a balíčku Fast Care, sloužící k rozdělení projektů na více částí či vyplacení způsobilých výdajů projektu do konce letošního roku. Během setkání byl také aktualizován harmonogram výzev pro roky 2022 a 2023 a proběhla revize programového dokumentu. Další důležitou součástí setkání bylo vyhodnocení ročního komunikačního plánu IROP 2022 a informace o rizikových a špičkových projektech v programu.
V odpolední části se konalo třetí zasedání monitorovacího výboru IROP 2021 až 2027. Účastníci se seznámili se stavem realizace programu v novém období, informacemi o vyhlášených výzvách a schvalování integrovaných nástrojů. Palackého tisícovka s rikšami i velorexy. Z Novojičínska vyrazila karavana přibližně 120 motostrojů. Šlo o účastníky recesistické vytrvalostní jízdy k poctě Františka Palackého, rodáka z Hoclavic. Prémiový ročník uspořádal v loni neoficiální klub cestovatelů na starých motocyklech a tříkolkách nazvaný Nesmrtelní dědci. Organizátoři předpokládali, že půjde jen o jednorázovou akci, ale když letos vyhlásili druhý ročník, nestačili se divit. První ročník vedl účastníky směrem na Jižní Moravu, v letošním roce trasa mířila na sever, směr Jeseník. Příznivci starých motocyklových veteránů si mohli motorky, skútry, velorexy, tříkolky i čtyřkolky prohlédnout před startem v centru Hoclavic u pomníku Františka Palackého. Tak ten nápad původně vznikl někdy v průběhu posledních 3 let, protože s klukama dost jezdíme i po celé Evropě s těmi starými motorkami a při tom ježdění vždycky, když jsme se někam přesunovali, tak mě pokaždé napadlo, kolik by se tak dalo za jeden den na těch starých strojích vlastně ujet kilometrů. No a začal jsem o tom tak jako mluvit dost často, až to ti kluci vlastně nevydrželi a udělali mi to jako překvapení v loni, jako dárek ke kulatým narozeninám. No a vlastně v loni těch účastníků bylo 43, což pro nás, nám to připadalo, že to je velký zájem. Ale letos nás všichni poměrně dost čokovali, protože vlastně nakonec se zúčastnilo 133 jezdců, ale ten zájem byl o mnoho větší a kdyby jsme vlastně nějak neomezili rok výroby těch motorek, tak vlastně ani nevíme, na jakém čísle by se ten zájem zastavil, možná by to mohlo být klidněji 200. Nejstarší stroj, vlastně jediný předválečný, byl letos z roku 1939. A to byl Honza Brzo Bohatý, vlastně kousek za Brnem. Ale jinak přijeli jezdci i z hodně velké vzdálenosti, dejme tomu i dost daleko za Prahou a dokonce i z východního Slovenska od Bardějova. Jezdí ty průběžně, všechny ty modely, které se postupně vyráběly od vlastně konce 40. let až po vlastně 80. leta. I letos šlo o výzvu zdolat stanovenou trasu v limitu 24 hodin. Oproti loňsku ale zajetý čas nebyl pro soutěž podstatný. Jízda byla oficiálně vypsaná na 1000 km, pro řidiče slabších Kubatur, pro malé pionýry a babety byla opět připravena i poloviční trasa. Trasu se snažíme vždycky udělat pokud možno přesně na 1000 km, ale úplně se to vždycky nepodaří, takže letos to bylo 1009 km. A oproti loňsku to nebylo kolem celé republiky po směru hodinových ručiček, ale proti směru hodinových ručiček a snažíme se tam mít místa, která jsou přímo spojená s Františkem Palackým. Takže tam vlastně nechybí ani zámek na Malči na Chotěbosku, kde Palacký nějakou dobu bydlel u svého zetě Františka Ladislava Rigra. A pak samozřejmě Lobkovice u Neratovic, kde má František Palacký hrobku. Letos to bylo i Václavské náměstí a kolem Palackého náměstí v Praze a přes Palackého most. Ale byla tam i taková zajímavost, že třeba to bylo Palackého náměstí v Dačicích. V loni to teda byl kromě jiného i zámek v Otíně a vlastně i podobná taková místa, která jsou spojená právě teda s Františkem Palackým. Letošní ročník plný optimismu a nadšení zkomplikovala vážná zdravotní indispozice jednoho z účastníků. Vytrvalostní jízda byla předčasně ukončena. Alespoň symbolicky většina jezdců dojela k pomníku Františka Palackého do Hoclavic. V Muzeu nákladních automobilů se uskutečnila vernisáž na téma Fenomén Tatra. Své umělecké plakáty zde představili studenti a studentky z ateliéru grafického designu Fakulty multimediálních komunikací Univerzity Tomáše Bati ze Zlína. Vernisáž se konala v úterý 23. května od 16 hodin v galerijním prostoru muzea za přítomnosti pedagogů Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně a zejména samotných studentů, autorů vystavených děl. Ateliér grafického designu se specializuje na širokou škálu tvůrčích činností, které lze obecně označit jako komunikační design nebo vizuální komunikace. Toto zahrnuje navrhování logotypů a firemních identit, design publikací, jako jsou knihy, časopisy, katalogy, plakáty, včetně ilustrací a typografie.
Studenti se dále věnují reklamní grafice, tedy tvorbě reklamních kampaní, inzerci a obalovému designu. Ateliér se také zabývá webovou grafikou, informačním designem, tvorbou písma a dále projekty spojujícími design a výtvarné umění. Tito talentovaní studenti našli inspiraci v muzeu a vystavených exponátech. Při tom kreativním procesu tak začala hned tady, když jsme byli vlastně na prohlídce. To znamená, že všichni oblíželi ta velká auta, která jsou tady prostě zaparkovaná v té expozici, nicméně. Já jsem spíš takový detailista a vesměs zase těch nejmenších vitrín, které můžu nalézt. Takže jsem oblížela ty vitríny právě, kde jsou vystavové papírové modely Tatr. Tím jsem se inspirovala a vlastně fenomén Tatra zasahuje do různých měřítek, nejen těch velkých, ale i těch malých. A to jsem právě chtěla vytáhnout trošku na světlo, že ty malé věci můžou být právě tím obrovským fenoménem a těch vystřihovaných modelků je strašná spousta. Takže tím jsem se inspirovala, pak jsem to přemetla tedy do tohoto plagátu, do vektorové grafiky. Plagáty jsou na téma, kdy jsem zkoušela nebo jsem hledala vývoj těch aut, jak se vyvíjely od začátku až do současnosti. Auta jsou mapovaný podle tohohle muzea, takže první auto je jeden z těch prvních, který se tady na výstavě vyskytuje. A ty aktuální, který můžeme potkat na silnici. A ten vývoj je teda ukázaný pouze na přední části toho auta a současně to ukazuje vývoj loga. Já jsem se snažil nějakým způsobem vyjádřit to, co je vlastně typické pro vozy Tatra. Je to nezávislé zavěšení kol a jezdí dobře v terénu. Takže já jsem samozřejmě hledal pořád způsob, jak to udělat, abych z toho dostal pryč takové ty méně podstatné věci, jako nějakou kapotu a podobně, a aby tam bylo vidět, jak ta kola se chovají v tom terénu. Takže to je vlastně ten hlavní námět, který jsem tam. Tak teďka jdu příkladem, že? Tak jsem si říkal, že je v tom nenecháme, a také můj kolega Ondřej Chorý, který tu zde není dnes, tak vytvořil svůj plakát. Protože jsme to na začátku semestru slíbili, tak jsme zase nechtěli vypadat, jako že něco říkáme a pak to neuskutečníme. Z toho důvodu jsme ten plakát udělali taky. Na rozdíl od těch ostatních jsem i tady vlastně z okolí, nebo jsem z Ostravy, ale považuji to za okolí pořád ještě, a vlastně od malička jsme jako Třebíce jezdili, že jsem si říkal, že je třeba zkusit taky věci. Na vernisáži byla poskytnuta hudební kulisa saxofonovým kvartetem první soukromé základní umělecké školy Miss Music pod vedením Michala Hluba. Tímto hudebním provedením byla zajištěna příjemná atmosféra a další rozměr uměleckého zážitku pro návštěvníky vernisáže. Kopřivnická bedna, coby nepostupová přehlídka dětského, studentského a jinak mladého divadla, letos oslavila 21 let. Na dva dny 19. a 20. května obsadila prostory Domu dětí a mládeže. V roli pořadatele se tradičně představilo domácí divadlo. Přehlídkou provázeli maskoti Tučňák a Kuře, kteří představovali jednotlivé účinkující. Přijelo 9 souborů z Opavy, Havířova a Kopřivnice. Z domácí líhně se divákům představili hned 4 formace. V pátek rozjel přehlídku studentský soubor Štěk z Opavy. Program nabídl celkem 9 vystoupení. Poslání přehlídky je předvést si navzájem své divadelní zkušenosti a dovednosti, nejsou žádná omezení, hrát mohou všichni, co hrát chtějí. Oproti loňskému roku nastalo již viditelné zlepšení po covidovém výpadku. Doufejme, že se za rok situace opět zlepší. V Kopřivnickém domečku pracovalo v letošní sezóně 5 divadelních souborů. V příštím školním roce se zřejmě otevře pro další zájemce o divadlo 6 kroužků. 18. květen je zasvěcen muzeím a Mezinárodní den muzeí má za cíl upozorňovat na důležitou roli těchto institucí v každodenním životě. Na podporu tohoto svátku se pořádají muzejní a galerijní noci, které se snaží návštěvníkům nabídnout neobvyklé programy a ukázat expozice v trochu jiném světle. Základ kopřivnickému muzejnictví položil Emil Hanzelka, kterého si připomenula přednáška Ondřeje Šalka v Muzeu fojtství. 20. května si příznivci automobilové historie mohli užít muzejní noc v Technickém muzeu Tatra. Expozice osobních automobilů byla netradičně zpřístupněna od 17 do 22 hodin, a to zcela zdarma. Návštěvníci mohli nahlédnout do interiérů vystavených vozů, pod kapoty a díky zvedáku také pod kola. Součástí návštěvy byla přednáška restaurátora Lukáše Kudrny, který se věnuje renovování historických motocyklů.
Atmosféru noční prohlídky umocnilo netradiční nasvícení exponátů. Pro děti byly připraveny motoaktivity a pro všechny byl připraven stylový fotokoutek. Fotbalisté Kopřivnice se utkali v důležitém zápase proti TJ Sokol Fričovice s jasným cílem získat vítězství, zajistit si postup a mistrovský titul. Hráči se nechtěli spoléhat na náhodu a od začátku utkání dali jasně najevo svou převahu. Již v 11. minutě se Tomáš Socha chopil příležitosti a otevřel skóre zápasu. Ve 23. minutě pokračoval tlak na soupeře, když Adam Kellner zvýšil skóre na 2-0. Před koncem prvního poločasu se Tomáš Socha znovu dostal k míči a svou druhou brankou v zápase zvyšoval na pohodlných 3-0. Po přestávce nestratili hráči z Kopřivnice svůj elán a hned na začátku druhého poločasu se Tomáš Socha trefil po třetí, což znamenalo již 4-gólové vedení. Kopřivnice poté uklidnila hru a kontrolovala průběh zápasu. V 72. minutě se na skóre podílel také Jan Ermis, který zvyšoval vedení na 5 gólů. O pouhé 2 minuty později se na listinu střelců zapsal Denis Varga. V poslední minutě zápasu přidal Marek Makový další branku a tak konečným výsledkem 7-0 Kopřivnice přehrála svého soupeře. Díky tohoto výsledku si zajistili postup do první A ligy. Pro Kopřivnici to znamená návrat do vyšší fotbalové soutěže po 27 letech. Tým tak může slavit dlouho očekávaný triumf a připravit se na výzvy, které ji čekají v budoucí sezóně. Letošní ročník memoriálu Radima Laciny přinesl několik novinek. Hrálo se totiž na umělé ploše stadionu. Tato změna prostředí dodala turnaji zcela nový rozměr a atmosféru. Tým Vikings A se stal vítězem soutěže, když dokázal vyhrát všechny své zápasy. Hráči Vikings A neponechali nic náhodě a svými výkony potvrdili svou dominanci na hřišti. O druhé místo se strhl tvrdý boj mezi týmy Hornets a Vikings B. V tomto zápase rožnovští hráči, známí jako sršni, přetlačili kopřivnické mladíky v poměru 3:1 a zajistili si tak stříbrné umístění. Na 4. místě se umístili kopřivničtí veteráni, tým složený převážně z bývalých hráčů kopřivnického florbalu. I přes pokročilý věk dokázali, že mají stále dovednosti a vášeň pro tento sport. Na závěr turnaje byly vyhlášeny individuální ocenění. Nejlepším hráčem turnaje se stal Jakub Kostelník z týmu Vikings A, který svými výkony zaujal nejen své spoluhráče, ale i diváky. Nejlepším brankářem byl zvolen Martin Pindiák, reprezentující tým Legends Vikings. Oba hráči si zaslouženě odnesli ocenění za svou skvělou hru. V rámci turnaje se konaly také exhibiční zápasy mládeže, kde se na umělé ploše stadionu utkali mladší přípravky a elévové, následně pak mladší a starší žáci. Děti se mohly bavit na skákacím hradu, který byl pro ně připravený, a oblíbenou atrakcí bylo i malování obličejů na střídačce. V Krnově se konaly další plavecké závody, tentokrát pro nejmladší plavce. Přeboru se zúčastnilo 9 dětí z SK Kopřivnice. Přeborníky kraje se stali Ondřej Galia, Nikol Vyškovská a Jaroslav Růžička, který si odvezl dokonce 3 tituly. Druhé místo si vybojovali Ondřej Galia, Tadeáš Veselský a rovnou 2x Jaroslav Růžička. Na bronzové příčce se umístila Eva Pustějovská, Tadeáš Veselský, Nikol Vyškovská a 3x Ondřej Galia. Kopřivnická atletka Adéla Tkáčová se podílela na splnění dalšího limitu České asociace sportu pro start na mistrovství Evropy juniorů, a to jako členka štafety na 4x100 metrů. Čtveřice Eliška Elfmarková, Terezie Táborská, Ester Parohová a již zmíněná Adéla Tkáčová dosáhly na úterním memoriálu Ludvíka Daňka v Turnově času 45,23 sekund a můžou se začít připravovat na srpnový start v Jeruzalémě.